Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Růžena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, režie Ivan Holeček. Prosím. Dobrý den. Dobrý den. Vidíte, kvůli daním to je pozdě. Pro fyzickou osobu pozdě. Pro právnickou není, ale pro fyzickou osobu pozdě, jestli jdete na daně. No teď nevím, jestli, jak jste to říkal, prof? No pro právnickou je ještě brzy a pro fyzickou pozdě. Jo, tak teď nevím, teď to mám zmatek, ale to já asi, to se mě asi týkat nebude teda. Kvůli daním nejdete? No. Na finančák. Ne, to ne. A budete kvůli čemu? No já se chci zeptat, já jdu kvůli tomu, jak oni teďko odškodňujou, víte? Jo, to. Jak byli nuceně nasazený jo, na práci. Jo. A no, tak jo, bych jenom potřeboval vědět, kam, no, kudy, kde, do jaký kanceláře. Vás tady běhá, pane, po budově. Cože? Vás tady běhá po budově. Tady. Jo, je jich tady víc, jo. No jo, to jo. Víte, to je teďka to jak kobylky. To je jak kobylky teďka. Jo. No. Tak, taky, jak... Cože? No, jak se tam dostanu, nebo který to jsou dveře, jo, který takhle, patro? Jo, takže půjdete po schodech hlavním schodištěm doleva do druhého patra, tam je výtah, ale ten už 2 roky nejezdí, potom musíte jedno patro po požárním schodišti, kam se ale dostanete pouze z okra, pozor na závratě, pak projdete kanceláři, kde je nápis daně z nemovitosti, ale nevím, jestli mají dneska úřední hodiny. Když projdete kanceláři, tak se dostanete po lávce do druhé budovy, ale opatrně tam je páternost, kterým projedete do 3. patra, kde jsou litací dveře, ty ale minete, ale půjdete k vedlejšímu výtahu a tím pojedete do 5. patra, kde ve dveři číslo 17, pozor, tam je bez nápisu, dostanete razítko, s kterým půjdete do podatelny, kde vám to potvrdí a tím přijdete potom ke mně a pokud tady ještě budu, tak vám dám potvrzení a vy půjdete do ulice Mírkáři číslo 9 a vyzvednete si další dotazník, ten tam vyplní a přinesete ho sem do dveří číslo 17. No. To je. Koukáte, no, tak na jsem to vysvětlil jasně, ne? Proboha, tak snad. Jo. No. Takže teď teda rovně, jo? Já možná jsem no tak, jenom malinko přeslech, jenom... Po schodech, do druhého patra, tam je výtah, ale no. Ten už 2 roky nejezdí, potom musíte jedno patro po požárním schodišti, kam se ale dostanete pouze z okna, pozor na závratě, pak projdete kanceláři, kde si je nápis daně z nemovitosti, ale nevím, jestli dneska mají úřední hodiny. Když projdete kanceláři, tak se dostanete po lávce do druhé budovy, ale opatrně, tam je páternost, kterým pojedete do 3. patra, kde jsou litací dveře, ty ale minete, ale půjdete k vedlejšímu výtahu a tím pojedete do 5. patra, kde se ve dveři číslo 17, pozor, ten nemá nápis, dostanete razítko, s kterým půjdete do podatelny, kde vám to potvrdí a tím přijdete ke mně potom a pokud tady ještě budu, tak vám dám potvrzení a vy přejdete do ulice Vírkáři číslo 9 a vysvětlete si další dotazník, ten tam vyplníte a přejdete ho sem do dveří číslo 17 a tam už se dovíte další. Jo. Takže takhle. To udělalo hezky dneska, že jo? No, teď je hezky, teď jsou hezký dny. To vždycky ty květny bývaly nejteplejší, pak se to ale pokazí a pak je léto na hovno. No jo, tak já teda... Ale to příroda nám dělá schválně tohle. Ta si s náma hraje jak kočka s myší, víte? Ona je kočka a my jsme myši. Jo. No jo, nebo jak se říká, že jo, že my jsme psi a oni jsou patníci, že jo. Nebo tak nějak, no to je... No, no hlíte, tak já teda půjdu, no. Tak dobře, tak jo, tak já teda...
Já teda jdu po těch schodech, jo, jak jste mi říkal, tam... Půjdete po schodech, no, já vím už, no. Doleva do druhého no, patra, vím, to stačí, tam je výtah, no. Ale ten už dva roky nejezdí, potom musíte no. Jedno patro po no, požárním no, schodišti, no, kam se ale dostanete pouze z okna, pozor jo, na závratě, jo, pak projdete kanceláři, kde je nápis daně z nemovitosti, ale nevím, jestli mají dneska úřední hodiny. Jo. Když projdete kanceláři, tak se dostanete po lávce do druhé budovy, ale opatrně, tam je pohatelnost, kterým projedete. Ten pater, kde jsou lítačí dveře, ti ale minete, ale pojete k vedlejším lítavu a tím pojedete do pátého patra, kde vedlejší pátý. Pozor, ten nemá nápis, dostanete razítko, s kterým průjdete do podatelny, kde vám to potvrdí a tím přijdete ke mně potom a pokud tady ještě budu, tak vám to dám potvrzení a vy půjdete do ulice Vychář číslo 9 a vyzvednete si další dotazník, ten tam vyplníte, chce se toho sem do dveří číslo 17 a tam se dovíte další. Jo, tak. Tak co koukáte, tak běžte. Jo, už jdu, já. Já už jdu, tak, kterýho pána, ten pan Noster, jo. Čili toho se mám zeptat, jo, já se ho zeptám a ten mu bude vědět, on mi už řekne, já už to najdu, že jo, takže tohle schodiště a to, já to najdu, já už vím, kudy, do první, a já vím, tam je lávka a... Tak už běžte, prosím vás, záďka si pustím rádio, oni mysleli, pětisté díl rodinky, to mi nesmí utíct. Posloucháte nekonečný seriál Kluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser. Jezdí potom tam výtah a nějaký paternost. Prosím vás, dávají dole plánky. Co? Dávají dole plánky. Ano, ne, no tam plánky, já jsem nedostal plánek a já jsem se chtěl zeptat, kudy se to dostanu, víte, já jdu kvůli tomu nevím, na to bočku. Já už jsem tady měsíc, to je zoupalý, já bych se potřeboval někde umýt, to je strašný, já nemám spojení na manželku, to je zoufalá, to už mě asi prohlásila za mrtvýho, to je strašný, naschledanou. No to je, no jo, ale teď říkal o nějaký... Jo, tady to jsem, tady nic ne, tady to nějak syčí, nebo co to je za páru. Prosím, něco hledáte? Dobrý den. Prosím, ano, hledáte něco? Já bych potřeboval, víte, kvůli paternoster, někde výtah, tak paternoster, tak. A to máte na internetu, naschledanou. Kde? Jo, no. Fernet abych si dal. To jo, teda. No, to je dobrý. Lávka. Já si tady, kdy to je labirint, bože můj. Dobrý den, babičko. Dobrý den. Prosím vás, hledám třetí patro ulice Vírchářích. Vírchářích, jo. Ulice Vírcha, jsem dobře? No, já nevím, já taky hledám ulici Vírchářích. A už jste přišla po lávce? No, šla jsem lesem, kde jsem našla takovou chaloupku, z které se kouřilo. Aha. Tam jsem zaťukala, ale tam dneska byl zavírací den. Tak jsem přešla přes devatero doly a hory, přeplavala jsem velikou širokou řeku a jsem v prdeli. A to já taky. Ale tamhle koukám nějaká skupinka. Ale, počkejte. Prosím. Musíme podle plánu. Říkali. Karle, počkej. Muzola, tam máš tu Muzolu, tak to poznáme, co to je možné. Počkejte, tady podle plánu, na to plánku. Musíme takhle. Teď jsme, hele, ve druhém patře. Držte se mě, prosím vás, samotný, nikam nechoďte, jinak se ztratíme. Ten pro vás. Pan Tomík umírá, dejte mu vodu. Pane Tomíku. Pane Tomíku, schopte se, člověče. Já musím prdnu na odškodnění, já chci žít. Pane Tomíku, tolik let jste na to čekal, musíte vydržet. Teď to přece nevzdáte. No tak, pane Tomíku, vzpomeňte si, ty jste vydržel tolik lágrů, tolik bolesti a utrpení a teď byste to vzdal. Je po něm. Jo. Tak ho schodte ty šakci. Ty vítáví šerty, ho schoďte dolů, to nemá celu, co s tím nebudem tát tady. Počkejte, lidi! Co pak nemáte ani trochu úcty?
No tak co s tím tady? To je příšerný tohleto, no tak co s tím? No tak to se nedá nic dělat, no tak prostě umřel, no tak to. A babička šla a našla kouzelní měsíc. V tom měsíci byla mapa, z které vyčetla, že do zámku se dostane přes devatero. No, to je ta baba. No jo, skupina přišla, to já se zblázním. No já už mám, mohu teď aj tma tady. Počkej, já tady mám zapalovač, já nic nevidím. Prabloudící skupiny upozorněme, že je 3. května. Prabloudící skupiny upozorněme, že je 3. května. Ono už je. To už jsem tady tak dlouho. Ani nevím, jak jsem tady dlouho. Páťo. Měl jsi dělat někde nějaký zářezy. Koliká to vůbec je. Tady to nějak smrdí. Kde to jsem? To jsem já. Ano, to jsem já. Páťo, ty se posral. Jo. No, protože už jsem to nemohl vydržet. Já nikde nevím, kam se tady chodí. Žádnou lávku ani pana Nostera se mě našel. Páťo. Světlo. Vzkazy prebloudící. Pan Tlučosová pozdravuje manžela. Ano, děkuju, to jsem já, tady. Pan Mařák obdověl. Tady, halo, Páťa, Tlučhoř, halo. Vzkaz pro pana Dlouhého. Medička udělá zkoušku na filozofickou fakultu. Támhle světlo. No, konečně. Tak. Tady by to někde mělo být. Tady. Tak to by mělo být ono. Lávka, Pater Noster, to je ono. Je. Tak. No jo, ale nic. To nejede. Halo, to nejede. No tak Pater Nosterem nepůjdu, no tak půjdu po schodech, no. Je, už to jede, je, mi to tam hlavu. Prosím vás, tam nějaký člověk s hlavou kouká dolů, zpátky na stranu. No už to zastavili, to je dobrý. To se mi stalo před 2 lety tady taky. Počkejte. Zkuste se vysoukat. Zkuste se z toho vysoukat, počkejte, já vám pomůžu. Já zavolám, ať to dolů je uvolní. Zdenku, uvolni, pošli to dolů. Uvolnite, pane Roste, pošli to dolů. Pošli to dolů. To říká, že to jde jenom nahoru, no, to je blbost, to nejde. Můžete se nějak, počkejte. Počkejte, tak já vás chcete něco k pití? Počkejte, mám tam něco k pití. Přece musí. Počkejte, já takhle to uvolním. Takový celý to dneska, to je dřevo a ono to půjde. Počkejte, aby to nešlo. Děkuju. No, to... No jo. Vypni to, kretene! Je. Teda řeknu vám to. No co, já se žil cigáru už tady. No, tak, no to bylo. No, to člověk zapomene vás toho. Já nemohl dýchat. No jo, když jste celý modrý člověče. No. Tak to, jete na očkodnění. To vůbec nešlo, co? Tak no, jete na očkodnění. Taky na očkodnění. No já to doprovázel tatínka, nevím kde je. No. Aha. To už je druhý rok. Počkejte, ale já jsem, tak to jsem viděl v prvním. Teď takový nevím. Starý zarostlý pán? No. A kde je? Kde byl? No ten byl dole, ale teď nevím, který to bylo patro. A v týhle budou jenom ty vedlejší. Ježíš, to vám taky neřeknu, já vůbec ani nevím, kde jsem, ale bylo to, určitě to bylo dole. To vím, protože jsem šel nahoru po schodech a pak jsem šel po té lávce. A on mě právě říkal... Má taky mobil děda, takže to on říkal, že hledá syna. No ježíš, počkejte, to musí mít mobil.
Já na tom vyťukám, jestli ho tady někde... A tady není asi... No, on už tam má schránku, to už je po něm. Mm-hmm. No, jo, tak hlavně o tu schránku teďkon se starat, že jo? No, to víte, no, to je... Jo. Tak ale... Tak šťastnou cestu, no. Poutníku! No jo, taky, mějte se, nevíte, kolikátýho dneska je? Musíkali hlásili třetího. Aha. No. Pak naschle! Naschle. Táto! Táto, seš tam někde? Táto! Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tlučhořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha.